Хорватская убита Пика Друэву. Co se návštěvy týče, vidíte, že není úplně vyprodáno. Na poměry Monaka je tady hodně diváků, protože průměrná návštěva na stadionu, kam se vejde 18,5 tisíce, je v lize nějakých 9. Ale ten stadion je velmi slušně zaplněn a více už Monako ani nechtělo. Pár dní před zápasem už se nedali vstupenky koupit s tím, že už z bezpečnostních důvodů ten stadion považovalo Monako za naplněný. Současně existují velmi přísné sankce za to, za předpokladu, kdyby se už dnes mohl slavit oficiální titul, tak se nikdo nesmí objevit na trávníku, jinak by to byl velký průšvih pro klub i pro dané dobrodince, kteří by se o něco takového hodlali pokusit. Našel Fabinho, po něm Benzia, Kone. Alonso to neudělal dobře, ale v zápětí se postavil do cesty Fabinhovi, aby zastavil možný nebezpečný break Monaka, oblíbenou tu disciplínu bílo-červených. Faulo Gibrila Sidibého, by to trvalo Bastianové hlavnímu sudímu trošku déle. Alonso a po něm Beria. Pro ně to bude asi docela těžký part, protože Beria rozhodně není stoper, je to krajní back. Se všem nejvíc pravý, je stoper hrát i vlevo. Jenže Lel má na stoperu problém, protože dlouhodobě chybí Sumauro, který je po operaci přetržené achilovky. No a ještě minulý zápas hrál Černohorec Marko Baša, ale ten dnes na poslední chvíli z nominace vypadl. Teď pozor na centr z levé strany, kdy přihrával Kone. Před bránou byl Eder a bude z toho rohový kop pro Dugy. Takže Baša si musel způsobit nějaký zdravotní problém na poslední chvíli, protože není ani mezi náhradníky. Proto se muselo volit trošku zvláštní řešení. Teď vidíme, jestli něco zvláštního vymyslí z rohového kopu na jim slity. Našel Jemersona, že tam zlobilo právě Beria, tady je Bernardo Silva, kterého pohlídal Jasen Benzia. Kone. Kišna. Kadogešná jeho nabídka pro Edera, který ještě sklepával. Slity! Jako první větší šance Lil. Dobře to udělal Eder, byť ten centr byl pro něj dost vysoký, ale povedlo se mu sklopnout do prostoru, kam se nabíhal na jim slity. Centr byl ve velké rychlosti a nebyl to lehký zákrok pro golmana Sobašiče, který úplně dobře neviděl, proto mu balon poprvé vypadl. Ale poprvé se směrem dopředu ukázali také hráči Lille. Offside a v něm Kylian Mbappé nikoli poprvé byl v dnešním zápasu. Může dávat zpátky Lemarovi, vybral si Falka. Gibra Sidibé ještě prostrčilo na Mbappého, píská se. I teď byl 18-letý zázrak Kylian Mbappé v offsideu.
A je už toho trošku otrávený, protože to je po třetí za 15 minut, kde se nepolídal offsideovou linii. A je to jasná věc. Ale hodně vepředu teď byl Djibril Sidibé, který možná bude hrát s trošku větší motivací, protože tedy bude-li nadále pokračovat, vzhledem k tomu, že teď zůstal na trávníku po té předcházející srážce s jedním z bránících hráčů. Ale říkal jsem to kvůli tomu, že Sidibé bývalý hráč Lille do Monaka přišel právě před touhle sezonou po 4 letech, které strávil mezi Dogami na severu Francie. Tady důvod. Pamuba ho trefil někam do levé holeně. V záběru nejbližší k vám ještě před Valérem Germainem Radži. Taková tradiční obranná záplata, ať už na stopera, nebo doleva, nebo doprava. Tak si kdyby snad bude pokračovat, teď samozřejmě po ošetření musí opustit hrací plochu. To gesto, které jsem viděl u jednoho z mužů lékařského týmu, vypadalo jako, že jsou, není to asi žádná sláva, žádná jistá situace, že Sidibé může pokračovat. Je to krátce přes měsíc, co je Sidibé po operaci slepého střeva, kterou podstoupil 9. dubna, přitom už hrál v tom prvním zápase semifinále Ligy mistrů doma proti Juventusu. Určitě víte, že právě v semifinále byla ta úžasná pouť Ligou mistrů Monaka, která začala už ve třetím předkole zastavena. Na tomhle stadionu Monako prohrálo 0-2 po dvou gólech Gonzala Higuaína a prohrála pak i venku 1-2. Jediný gól dával Mbappé. Sidibé zpátky ve hře. Tohle je Kone. Alonso. A tohle je se šestkou Ibrahim Amadou. Jeden ze dvojice defenzivních záložníků na trávníku Amadou a velezkušený Rio Mabuba. Bývalý francouzský reprezentant, který hraje tady v Lille už od roku 2008. Dogy naposledy v lize prohráli doma s Métami 0-2. Byl to trošku odchozený zápas, ten už o nic moc nejde. Naopak Méty potřebují a potřebovali každý budík k tomu, aby se mohli ještě zachránit. Tlak Monaka. 5 změn udělal Frank Passy oproti tomu zápasu. Zpátky jsou uzdravení Benzia a Beria, také Slity, Mamuba a Kone. Hrají kromě Deprevilla, o kterém jsem už mluvil, také Rony Lopez, který dolil hostuje právě z Monaka a kvůli klauzuli ve smlouvě nemůže hrát, takže vidíte, že to není jenom česká specialita. No a zraněli také Čeka. K dispozici není ani Palmieri a nakonec tedy Paša. O tom už šla krátce řeč. Hrajeme 19. minutu, brohový kop pošle do hry po druhé z téhle strany na jim Slity. Tentokrát jiná varianta přes Benziu. Kone a jeho předávka do 16, která ku podivu prošla. Jefferson má práci. Ještě to tam zkoušel Eder, ale už je pískaný offside, ve kterém stál vysoký Portugalec. Ale Monaco hodně ubralo po tom prvním gólu, po té, co vletělo na svého soupeře. V té době to žádná ofenzivní přehlídka Monaka není. No pak hosté už měli dvakrát zahrozit a měli i dva rohové kopy. Tuhle situaci pokrýt si balou, přestože ten míčil určitě pro něj ukrutně pomalu. Byl to právě Leonardo Jardim, který udělal s Fabinho toho středního záložníka, o kterého stojí ty největší kluby Barcelona a Manchester City. Mluvilo se také o zájmu Liverpoolu svého času nebo Arsenalu. Fabinho prodloužil kontrakt s Monakem do roku 2021 v průběhu začátku téhle sezony, ale samozřejmě nemusí to znamenat, že tady zůstane po sezóně. Kišna. Proti mu velmi dobře Bakayoko, který v zápětí startoval ultra rychlého Mbappého. I
i pro něj to bylo dlouhé. Tohle zatím to podstatné, co potřebujeme vědět. Monaco vede nad Lille 1-0 od 6. minuty, kdy se trefil Falcao. Aubameyang měl problémy s Bakayokem, ale to i kvůli tomu, že další ze zájmů velkých klubů, třeba londýnské Chelsea, podle některých zdrojů už podepsal kontrakt, byl faulován právě Bakayokem. Eder, teď hodně hluboko. Ano, pak chtěl až příliš nastartovat Koršiu. Celkově, jak tempo zápasu?